Ahoj, ahoj, jsem moc ráda, že jste klikli zrovna na tohle video. V dnešním videu vám chci ukázat náš pokojíček pro Lauru. Takhle hned na začátku bych chtěla říct, že v téhle místnosti, kde se teď nacházím, tak jsme měli takový menší sklad. Tudíž jsme si říkali, že sem nebudeme dávat tu podlahu, kterou máme, protože je to drahá podlaha, tak jsme nechali původní podlahu ještě po předchozích majitelích. Tím, že tady všude byly těžké regály a takhle, tak by se tahle podlaha hodně zničila. Tak jsme si říkali, že prostě až jednou v budoucnu budeme mít miminko, tak ten pokojíček předěláme úplně od podlah až po stropy. A je to tady. Takže mrkněte se, jak ten pokojíček vypadal předtím. A mezi tím vám budu dát prostřihy, jak jsme to tady zrekonstruovali, respektive můj přítel, protože měla zcela jaký menší komplikace v těhotenství, takže já jsem nemohla moc pomáhat. Ale mám strašně šikovného přítele, který to tu dal dokupy. Udělala ten pokojíček úplně nádherný a teď ho právě uvidíte. Aby to bylo krásně bílý, zadělal i ty díry, co tady byly ve zdech, protože tady byl takový menší sklad, takže regály byly přepřetané ke zdi. A vlastně dneska jel do Plzně pro podlahu, protože to jsme neměnili jako jedinou v celém bytě, z toho důvodu, že byl tady ten sklad, tak podlaha, co je ve zbytku pokojích, tak je zbytečně drahá a poškodila by se, takže se musí ještě dala ta podlaha dát pryč. Vymění se i topení. No a v úterý, dneska máme sobotu a v úterý se pojede pro nábytek. Takže se strašně těším a už to bude konečně vypadat.
jste viděli Laury pokojíček. Pro někoho to bude hodně minimalistický, pro někoho akorát. Já už jsem to několikrát říkala, já prostě miluju minimalismus. Je mi jasný, že časem určitě tady přibude víc samolepek, protože přece máme to dětský pokoj, takže musí být víc barevný, veselý. Každopádně, co se týče poliček, tak tam mám provizorní takový jako doplňky, protože tím, že je doba jaká je, tak nejsou obchody otevřeny, nebo respektive obchody s doplňkama. Takže co jsem našla doma, tak jsem to dala na poličku, aby prostě byla zaplněná. Plus vedle skříně jste určitě viděli skřínku menší, kde jsou plastové boxíky a dole vlastně chybělo pár boxů. Je to z toho důvodu, že ta skřínka je z IKEA a ty boxy růžový jsou furt vyprodaný. Takže až prostě bude všechno v pohodě, v normálu, v pořádku, tak se zastavíme v IKEA osobně, protože přes internet objednávat, to je jedno, nechci se do toho zakecávat, kdo objednával z IKEA online, tak určitě ví, o čem mluvím, je to šílený. Jinak k tomu pokojičku bych řekla ještě to, že je to vážně malinký prostor, takže vlastně nemohla jsem se tady tak jako vyřádit, musela jsem se pohrát s tím prostorem, tak jak prostě je poskládat ten nábytek tak, jak mně se líbí, jak s ním já budu spokojená. Vlastně do pokojičku mi přítel skoro vůbec nekecal, řekl mi, že ať si udělám podle sebe, protože stejně tady převážně jsem já, malinkou tady přebaluju a tak. Takže ať si to přizpůsobím hlavně sobě. Ale co se týče třeba těch samolepek nebo takhle, tak to rozvrhl přítel, poličky, řekl, že by se mu víc líbily, by byly jakož na šikmo, než hned nad sebou. Obrázky taky, takže vlastně jsem dala i na jeho slovo. Takže jsem ráda, že jsme se shodli tak jako víceméně ve všem. A jinak, vlastně všechno, odkud co máme, tak vám přidám do popisku videa. A co mi ještě tak třeba napadá k tomu pokojičku, tak bych chtěla ještě potom do budoucna, určitě až malinká bude větší, sem přidat nějaký metr a tak. Ale to už prostě předbíhám strašně dopředu, malinká ještě malinká. A zatím takhle ten pokojíček, jak je, tak jsem s ním moc spokojená. A dejte mi vědět, jestli se třeba líbí i vám, jestli jste z toho něco vzali, nějakou menší inspiraci, protože ten prostor je fakt malinký, jak už jsem říkala, tak jsem ráda, že aspoň takhle, tak nějak se sem všechno vešlo potřebný. A tohle video je teda u konce. Moc děkuju, že jste se na něj podívali, nebo že jste ho dokoukali až sem. Budu se těšit u dalšího videa a to plánuju natočit můj třetí trimestr, protože už mám po porodu a třetí trimestr jsem popravdě nestačila natočit, tak ho dotočím teďko. Tak jo, mějte se krásně, ať se vám daří a pa!